Video bylo financováno z SF projektu Západu České univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si vysvětlíme princip superpozice a ukážeme si jeho využití na zde zobrazeném příkladě. Hodnoty prvků jsou uvedeny pod schématem a naším úkolem je určit směr a velikost proudu protékajícího obvodem. Princip superpozice využíváme pro řešení obvodu v kombinaci s přímou aplikací Kirchhoffových zákonů v případě, že řešený obvod obsahuje více než jeden zdroj energie. Metoda spočívá v tom, že zdroje jako takové nezajímá, že se v obvodu nachází další zdroj. Protože každý zdroj má vnitřní odpor a proto je zdroj pro ostatní zdroje jen další zátěží. Při aplikaci této metody tedy postupujeme tak, že zdroje v obvodu nahrazujeme jejich vnitřními odpory kromě jednoho. Provedeme analýzu a poznamenáme si dílčí výsledek. Postup opakujeme tolikrát, kolik se zdrojů v obvodu nachází a na konci výsledky sčítáme. Tento postup si nyní ukážeme na příkladě. Vidíme, že v našem obvodu se nachází dva ideální napěťové zdroje a jeden rezistor. Jak jsme si řekli, při využití této metody nahrazujeme zdroje vnitřními odpory, provedeme analýzu a dílčí výsledek si poznamenáme. V prvním kroku tedy nahrazujeme zdroj U02 jeho vnitřním odporem. Jedná se o ideální napěťový zdroj o nulovém odporu a proto se schéma zjednoduší do následující podoby. Víme, že zdroj je v případě, kdy v obvodu jiný zdroj není, vždy aktivním prvkem a proto má proud směr takový, jak je naznačeno červenou šipkou. Proud je označen jako i s čárkou proto, abychom věděli, že se jedná o dílčí výsledek. Toto značení je však pouze věcí osobní preference. Směr proudu tedy známe a jeho velikost jednoduše určíme pomocí Ohmova zákona. Známe nyní proud I e s jednou čárkou, který můžeme nazvat jako přírůstek zdroje U01, a nyní potřebujeme znát přírůstek I e se dvěma čárkami od zdroje U02. Velikost tohoto proudu určíme stejně jako I e s jednou čárkou. Provedeme nahrazení zdroje U01 jeho vnitřním odporem a provedeme analýzu tohoto obvodu. Opět je v obvodu pouze jeden zdroj a proto má proud směr takový, jak je naznačeno červenou šipkou. Jeho velikost opět určíme pomocí Ohmova zákona. Nyní známe přírůstky dodávané od všech zdrojů. Kdyby v obvodu byly tři zdroje, provedli bychom postup nahrazování zdrojů jejich vnitřními odpory třikrát a měli bychom přírůstky od tří zdrojů. Když známe přírůstky od všech zdrojů, tak můžeme určit celkovou velikost a směr proudu protékajícího obvodem. To provedeme tak, že si do našeho řešeného schématu naznačíme šipky našich dílčí výsledků. Máme dva zdroje, tak máme ve schématu dvě šipky a provedeme jejich sečtení. Musíme ale dávat pozor na směry šipek. Vidíme, že v našem případě směřují proti sobě, což znamená, že jedné z nich budeme muset přiřadit znamenko mínus, které to se můžeme rozhodnout. My zvolíme jako kladný proud I s jednou čárkou. Píšeme tedy, že skutečný proud obvodu I rovná se I s jednou čárkou minus I se dvěma čárkami. I se dvěma čárkami je odčítán, protože má opačný směr než I s jednou čárkou. Vidíme ale, že výsledek je záporný. To znamená, že jsme špatně zvolili kladný směr a výsledný proud teče v opačném směru, než který jsme my zvolili jako kladný, což znamená, že skutečný proud teče ve směru toku I se dvěma čárkami. Kdyby byl výsledek kladný, tak by proud tekl ve směru I e s jednou čárkou. V tomto videu jste byli seznámeni s principem superpozice a jeho použití bylo ukázáno na příkladě. Musím upozornit, že jeho využití je vhodné pouze v případech, kdy se jedná o obvod s nízkým počtem prvků a zdrojů, neboť čím víc prvků v obvodu je, tím se metoda stává pracnější. Na složitější obvody je pak vhodné aplikovat jinou výpočetní metodu, například smyčkové proudy nebo uzlová napětí. U těchto metod totiž stačí napsat rovnice jednou a není nutná opakovaná analýza tak jak je nutná u principu superpozice. V popisu videa názete odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstad. Děkuji vám za pozornost.